Vážení a milí posluchači, vítejte u pravidelných středečních zpráv Studia Berlín svobodného rádia. I česká média přinesla okrajově zprávu o brutálním útoku 24-letého Somálce, při kterém v Německu zemřeli tři lidé a dalších šest jich bylo zraněno. K tomuto strašnému krveprolití došlo minulý pátek v německém Würzburgu. Německo se tak opět stalo cílem islámského teroru. Somálec v centru města napadal cíleně zejména ženy, kdy při útoku řval Aláhu Akbar. Tento somálec přišel do Německa jako uprchlík a to na základě nezodpovědného, Rozhodnutí německé kancléřky Angely Merklové, která nechala v roce 2015 otevřít hranice do Evropy. Tento útočník byl policii díky jeho předchozím kriminálním deliktům znám, i když prvotně se e, psalo, že e, nebyl policii kvůli kriminální činnosti znám a jeho žádost o azyl byla zamítnuta přesto německé úřady nebyly schopny tomuto činu zabránit. V Německu to ale nebyl jediný útok. Další se stal v pondělí v německém Erfurtu. Detailní popis celého útoku je hlavním tématem dnešních zpráv, u kterých vás vítá jako obvykle Zdeněk Chytra. A ještě na úvod jednu takovou poznámku. Jedna z těch zpráv je, řekněme, dost, dost brutální. Já na to upozorním před tím příspěvkem. Takže posluchači, kteří mají, řekněme, slabší nervy, tak jim nedoporučuju potom ten příspěvek si vyslechnout. Tak, a zde jsou dnešní témata. Krve prolití v německém Würzburgu. Probereme si ho krok za krokem. Zemský kriminální úřad potom považuje islámský motiv za zřejmý. A třetí zpráva, která se toho týká, tak se týká obětí a to je právě ta zpráva, která je dost, řekněme, nepříjemná, ale já jsem samozřejmě po dlouhém uvažování se rozhodl, že ji nakonec také zveřejním. Štefy Christiane a Johanna jsou oběti tohoto zrudného činu a samozřejmě o nich si něco povíme. No a krátce po Würzburském Wir krveprolití se v Německu stál další útok nožem. Další zpráva už se nebude týkat tohoto tématu, ta se týká koronakrize, protože pediatři v Německu nesouhlasí s plošným zaváděním očkování dětí. Evropský parlament potom prohlásil potraty nebo potrat za základní lidské právo, zpráva Matič, o které jsme se bavili v minulých vysíláních, ale není nikterak závazná, což je velice důležité. Německo zvažuje zavedení sociálního bodového systému. Jedno z ministerstev spolkových vydalo nyní studii. No a třetí očkování kvůli delta mutaci není vůbec vyloučené. No a my začínáme dnešní vysílání zmíněným krveprolitím v německém Würzburgu a probereme si to krok za krokem. V pátek 25. června zhruba v 19:46 hodin 46 minut přichází německý deník Focus Online Plus samozřejmě další e, německá mainstreamová média se zprávou o krvavém činu ve Würzburgu. Několik lidí bylo při útoku nožem v centru města zabito. Pachatel byl chycen a obyvatelstvu již od něj nehrozí žádné nebezpečí. V pátek to oznámila policie právě agentuře Focus Online. E, v pátek. E, Tedy policie vydala zprávu, že situace je pod kontrolou, kdy útočník byl ochromen policejním použitím střelných zbraní. Neexistují žádné náznaky existence druhého nebo dalších pachatelů. Oblasti kolem Barbarosa Plac byly uzavřeny. Podle zpráv v novinách Bild, a main post jsou údajně tři oběti, nebo nyní už potvrzené tři oběti na životech a šest zraněných. Policie zatím v pátek mluvila pouze o několika smrtelných úrazech. Záznamy na sociálních médiích ukazují, jak útočníkovi čelilo asi tucet kolem jdoucích. Můž držel v rukou ostrý předmět, Někteří kolem jdoucí po něm hodili skládací židle a drželi ho pod kontrolou, dokud nepřijela policie. V pátek ve 20 hodin potom minister vnitra potvrzuje tři mrtvé a deset zraněných. Pro německý denník Main Post řekl bavorský státní tajemník Gerhard Eck, že jsou tři mrtví a deset lidí je právě zraněno. Ek dorazil na místo do centra Würzburgu společně s ministrem vnitra Hermanem. Pachatel byl zastaven přímou kulkou, pokračoval Ek. Klaus Čensko, Čenskovsky je majitelem restaurace s názvem Vier Jahreszeiten v překladu čtyřiroční období, která leží pár metrů od náměstí Barbarosa. Najednou jsem zaslechl něco jako ránu, jako by něco explodovalo, nebo jako výstřely, řekl Čenovsky pro Focus Online. Vyšel jsem ven a viděl, kolik lidí vzrušeně vyběhlo uličkou. Pak přišly instrukce, že bychom měli všechno uzavřít. V tuto chvíli je vše stále zamčené, sanitka je stále na místě, řekl v pátek majitel právě zmíněné restaurace. Podle pátečních informací Stages Schau, což je hlavní zpravodajská relace veřejnoprávní Německé televize, byl spouštěčem útoku spor mezi pachatelem a jednou ženou. Dotyčná žena se podle pátečních zpráv měla též stát útočníkovou obětí. Zhruba ve 20 hodin a 19 minut v pátek policie potom potvrzuje, že došlo ke třem úmrtím a že další lidé byli v některých případech vážně zraněni. Podezřelým je 24-letý somálský rezident Abderrahman J. z Würzburgu. Policejní kulka, která ho zasáhla, nespůsobila život ohrožující zranění. Reportér z Bavarian Broadcasting Corporation na místě informoval, že policie uvedla, že pachatel byl pravděpodobně duševně nemocný. Pachatel ubodal své oběti 40-centimetrovým nožem. Ministr vnitra Hermann toho večera oznámil, že pachatel byl v posledních měsících zaznamenán jako násilný a k psychiatrické léčbě byl přijat až před několika dny. Muž byl, jak bylo zmíněno, policii z dřívějška znám. Minister vnitra Herman dále vyvrátil existenci dalších spolupachatelů. Existuje svědectví, že pachatel své oběti bodal s neuvěřitelnou brutalitou. Policie v pátek večer prohledávala domov pachatele, prohlásil Herman. No, a ten také zaslal velké poděkování záchranným službám a odvážným dobrovolníkům. Cituji: Rád bych poděkoval záchranným službám. Osm záchranářů bylo za okamžik na místě a dokázali se postarat o oběti. Velmi, velmi respektuji skutečnost, že se útočníkovi Wirsburgeršané postavili do cesty. Herman rovněž oznámil, že pachatel byl v té době již ve Würzburgské nemocnici a byl vyslýchán policií. Podle bavorského ministra vnitra Hermana je mezi zraněnými zjevně i malý chlapec. Würzburgský primátor Christian Schuchart uvedl, že pachatel byl v Německu pět let. Podle páteční zprávy z německého deníku Bild, Pachatel před útokem v pobočce Walvortu poblíž místa činu požádal o nůž, a poté ním bodl svou oběť. Většinu obětí tvoří ženy, uvedl ministr Hermann, A já jen doplním, že Walwort je e, řetězec prodejen, řekněme, s domácím a doplňkovým zbožím. Policie dále uvedla, že podezřelého nezná pro trestné činy které by směřovaly k islamismu. V pátek večer v Mainštatu to uvedl policejní mluvčí. Samozřejmě musíme schromáždit všechny poznatky, které jsou někde k dispozici. To bude nějakou dobu trvat. Podezřelý poskytl vyšetřovatelům pouze stručné informace, co ale přesně 24-letý somálec v, v nemocnici při výslechu policii sdělil, nebylo zpočátku jasné. Při klasifikaci útoku nožem ve Würzburgu bavorský ministr vnitra Joachim Hermann v pátek nevyloučil islamistický útok. Cituji: V každém případě existují náznaky, že by mohlo jít o islamistický útok, řekl politik CSU v pátek německé tiskové agentuře ve Würzburgu. Podle Hermana svědek uvedl, že podezřelý během zločinu křičel Aláhu Akbar. Policie to však v pátek nepotvrdila. Somálec podezřelý z útoku nožem své oběti podle předchozích znalostí policie neznal. Podle stavu věcí mezi pachatelem a oběťmi neexistoval žádný předchozí vztah, uvedla v pátek večer policie. Podezřelý útočník původem ze Somálska žil v útulku pro bezdomovce ve Würzburgu. A já to jenom upřesním: žil pod mostem v takovém krabicovém a, příbytku. Byl zraněn cílenou střelou do stehna z policejní zbraně. Smrtelné nebezpečí mu ale nehrozí. Při útoku nožem ve Würzburgu byly kromě tří zabitých lidí kriticky zraněni nejméně další dva lidé. Bavorský minister vnitra Joachim Hermann večer uvedl, že není jasné, zda všichni vážně zranění následky útoku přežijí. Celkově bylo vážně zraněno pět lidí a další lidé byli zraněni lehce. Nyní musíme doufat a modlit se, aby vážně zranění přežili, řekl v pátek Herman. O totožnosti obětí neposkytl v pátek žádné další informace. Takže takto probíhal v podstatě ten páteční den. A nyní se přesuneme do soboty. Protože dokonce i v sobotu. Policie byla na místě činu, nebo i v sobotu měla policie na místě činu četnou policejní pohotovostní službu, právě aby prošetřila pozadí a průběh tohoto trestného činu. Pachatel a oběť se neměli navzájem znát. Main Post mezitím v sobotu uvedl, že při útoku bylo zraněno 10 lidí. Policie nejprve nechtěla toto číslo potvrdit. Večer a v noci se poblíž místa činu zapalují svíčky na úctění památky obětem. Podle policie byl podezřelý Somálčan již v posledních měsících násilný a měl psychické problémy. Jen před několika dny byl přijat na psychiatrickou léčbu, což potvrdil Herman, No a jak uvádí Süddeutsche Zeitung, šlo o povinné umístění do psychiatrické péče. Podle policie muž naposledy žil v útulku pro bezdomovce. Starosta Šuchart potom uvedl, že migrant byl v Německu pět let. Jaké měl podezřelý povolení k pobytu, nebylo ještě v sobotu večer známo. No a den po smrtelném útoku ve Würzburgu vede policie rozsáhlé vyšetřování. Motiv údajného pachatele, který očividně pozdě v pátek odpoledne pobodal kolem jdoucí v centru města, byl v sobotu a je dnes stále nejasný. Tři lidé zemřeli, a nejméně pět bylo vážně zraněno. Dva z nich byly ve smrtelném nebezpečí. Kolik dalších bylo zraněno, v sobotu policejní mluvčí nezdělila. Pouze uvedla, že vyšetřování pokračuje. Mluvčí nemohla uh, říct nic o stavu přeživších obětí. Na sobotní odpoledne potom uh, uh, vydala tiskovou konferenci, uh, kdy čas a místo původně nebyly stanoveny. No a ráno po smrtelném útoku nožem policisté zlikvidovali jedno z míst činu. Lidé zde pokládali květiny a svíčky na fasádu postiženého obchodu. Jak uvedli očití svědci, obchody a kavárny v bezprostřední blízkosti byly otevřené. No a podle velice podrobných zpráv BR, což je Bayerische Rundfunk, který spadá pod konzorciu veřejnoprávních médií, a novináře Fac byl útočník z Würzburku odmítnutým žadatelem o azyl. 24-letý Somálec dosud nebyl do Somálska vrácen, protože Spolkový úřad pro migraci a uprchlíky považuje tuto zemi za zemi původu s dobrou vyhlídkou na život. Podle mluvčího nesmí Spolkový úřad pro migraci a uprchlíky z důvodu ochrany údajů komentovat jednotlivé případy v asilovém řízení. Bavorský předseda vlády Markus Söder v sobotu označil krvavý čin ve Würzburgu za šádění. Celé Bavorsko bylo zděšeno tím, co se stalo ve Würzburgu. Řekl Söder na začátku setkání státních delegátů CSU v sobotu v Norimberku. Söder předtím nařídil vyvěsit v Bavorsku smuteční vlajky. Byl to obtížný den pro Bavorsko. Potom dodal Söder. No a v prohlášení pro Focus Online Volvurt, tedy ta, řekněme, síť těch obchodů, uvedl. Všichni jsme hluboce zasaženi strašlivým incidentem ve Würzburgu. Včera v naší pobočce zabil muž nožem tři lidi a další zranil, včetně kolegyně. Přejeme je rychlé uzdravení. Náš bezpečnostní pracovník, který významně přispěl k ochraně našich zaměstnanců, byl také lehce zraněn. Rádi bychom mu poděkovali zejména za jeho odvážné kroky. No mezitím narůstají náznaky islamistického motivu útočníka, i když je v pozadí zločinu stále možná duševní choroba. Bezpečnostní kruhy v sobotu uvedly, že údajný pachatel učinil během svého výslechu prohlášení, které naznačuje náboženský fanatismus. Po svém zatčení údajně útočník z Würzburgu prohlásil, že realizoval svůj džihád, jak uvedl špígl s odvoláním na interní poznámku úřadů. Svědek již dříve uvedl, že slyšel muže křičet Aláhu Akbar. Úřady si však tohoto muže dosud jako extrémistu nevedli. 24-letý uprchlík byl policii stále znám kvůli přestupkům z manipulací s noži, jak píše dále Špígl. V lednu letošního roku mu byl kvůli hrozbám odebrán nůž. Spolková prokuratura v Karlsruhe, která je odpovědná za teroristické činy, je v současné době v kontaktu s těmito úřady. Podle zpráv však nic nenasvědčuje žádnému kontaktu s militantními salafisty. Předpokládá se, že útočník se narodil v roce 1997 v somálském hlavním městě Mogadišu. Do Německa přišel v roce 2015. Podle informací německé tiskové agentury obdržel Somálec doplňkovou ochranu. Doplňková ochrana v Německu nabývá účinku, pokud nelze přiznat ochranu uprchlíků ani, ani právo na azyl a v zemi původu mu hrozí vážná škoda. Tak, my u tohoto tématu ještě zůstaneme, to byly zprávy zpátku a ze soboty a nyní se dostaneme k dalším zprávám. Zemský kriminální úřad totiž považuje islamistický motiv za zřejmý. Je 24-letý Somálec extremistou? Vyšetřovatelé vidí důkazy o islamistickém motivu. Je otázkou, do jaké míry byl muž organizován a jakou roli sehrál jeho duševní stav. V případě útoku nožem ve Würzburgu považují vyšetřovatelé za zjevné, že muž byl islamisticky motivován. Doposud však bylo sporné, zda byl Somálec zapojen do teroristické organizace. Stále o tom neexistují žádné důkazy, uvedl v úterý v Mnichově, tedy včera, mluvčí úřadu kriminální policie LKA. Doposud nebyl v místě pobytu nalezen žádný takový důkaz, ale svědectví svědčí o takovém pozadí. Svědci, jak bylo již řečeno v předchozím příspěchovku, slyšeli Aláhu Akbar. Tito svědci tvrdí, že během útoku 24-letého Abdi Je dvakrát slyšeli výkřik Aláhu Akbar. Jak oznámilo státní zastupitelství v Mnichově a LKA, což je Landeskriminalamt. Kromě toho údajně Abdirahman Je, který byl později zastaven policejním výstřelem, v nemocnici zmínil džihad, tedy svatou válku. Doposud nebyly u podezřelého nalezeny žádné důkazy o propagandistickém materiálu ani jiném extremistickém obsahu, vysvětlili vyšetřovatelé. Předběžné vyšetřování ale pokračuje. V průběhu toho by měla být vypracována i psychiatrická zpráva, která vyjasní, zda byl migrant příčinu příčetný a zda musí být umístěn do psychiatrické léčebny. Já jen připomínám, že měl soudně nařízenou psychiatrickou léčbu již před tím činem. Muž, který v minulosti trpěl psychickými problémy, v pátek pobodal v centru Würzburku lidi, které pravděpodobně neznal. Tři ženy zemřely a sedm lidí bylo zraněno, včetně jedenáctileté dívky. 24-letý mladík je ve vazbě za trojnásobnou vraždu, pokus o vraždu, nebezpečné ublížení na zdraví a úmyslné ublížení na zdraví. Zemský ministr vnitra Joachim Hermann již hovořil o náznacích islamistického motivu pachatele počinu. Založil to na výpovědi svědka, podle kterého podezřelý křičel právě Aláhu Akbar. Džihadisté a salafisté často používají tento výraz jako bojový pokřik. Extrémisté tím unesou ústřední náboženskou formuli islámu, kterou po staletí používají muslimové po celém světě. Herman nevyloučil, že by mohlo jít o akt duševně nemocného člověka s islamistickými kontakty. Vyšetřovatelé nyní hodnotí stopy, nebo vyhodnocují stopy. Policie zatím komentáře ohledně možného motivu trestného činu moc nepodává a vyjádřila se, že informace poskytne, až bude vyšetřování u konce. Nyní budou všechny předměty, které byly nalezeny v mužově bezdomo, bezdomovském útulku ve Würzburgu, nejprve proskoumány a vyhodnocovány, včetně věcí souvisejících s islámským učením. Nálezy zahrnují také dva mobilní telefony, o kterých se tvrdí, že patří 24-letému Somálci. Kromě toho vyšetřovatelé v současné době sledují víc než 100 potenciálních stop, uvádí se ve zprávě. Konečná prohlášení ještě nejsou možná. Na případu pracovalo do posud více než 130 členů tzv. Sonderkommission Main a kriminální policie. Zapojení jsou také odborníci ze spolkového úřadu kriminální policie. Podezřelý měl v roce 2015 spor v Sasku, ve kterém hrál taktéž roli nůž. Během sporu v asilovém útulku na konci roku 2015 utrpěl 24-letý muž a jeho oponent menší hřezné rány, jak v úterý uvedla na žádost mluvčí státního zástupce v Chemnic. Zranění byla pouze povrchní a nevyžadovala lékařskou péči. Spor byl o, o spor, tehdy vznikl kvůli použití chladničky. Podle státního zastupitelství bylo vyšetřování nebezpečného ublížení na zdraví zastaveno počátkem roku 2017, protože podle informací neexistují důkazy o trestném činu kvůli protichůdným výpovědím. Podezřelý žil v Sasku od roku 2015 do roku 2019, Poté se pohyboval v Bavorsku. Tak, a nyní se dostávám ke zprávě, která skutečně není úplně pro každého. Podotýkám, že tato zpráva je nejen velice smutná, ale obsahuje i pasáže, které by mohly někoho, řekněme, rozrušit. Takže na to upozorňuji dopředu. Tři ženy byly ve Würzburgu doslova zmasakrovány somálským uprchlíkem, který do země přišel v roce 2015. Nenazýváme je jen oběťmi, jmenujeme je a dáváme jim tvář. 24-letá Stefy, 49-letá Christiane a 82-letá Johana. Zprávy popisující masakr ve Würzburgu nejsou pro slabé povahy. Vzbuzují velmi silné pocity, které rozhodně nejsou příjemné. Bezmoc, smutek a hněv. Hněv na osoby zodpovědné za tyto vraždy a mnoho dalších podobných vražd. Stefy bylo 24 let a pocházela z malé oblasti ve Špesártu. O víkendu měla být čestnou družkou na svatbě přítele. V pátek kolem 17. hodiny byla na nákupu ve Vulvurtu, kde hledala malý dárek. Tam padla do rukou svého vraha Abdirahmana J., který mladou ženu několikrát bodl mezi krk a záda, a to s největší brutalitou, když Tefy neměla žádnou šanci. Stala se tak jednou ze tří obětí tohoto masakru. Christiane bylo 49 let a do Německa přišla z Brazílie zhruba před rokem. Chtěla své 11-leté dceři nabídnout lepší život, než jaký je v Brazílii v městech s vysokou kriminalitou. Spolu se svou dcerou byla Christiáne v pátek kolem 17. hodiny také na nákupech ve Volvurtu, kde se uprchlík, který do země přišel v roce 2015, vrhl na ni a její dceru se svým nožem. Christiáne z ducha přítomností se vrhla svou dceru na zem a chránila uh, se. Uh, se a samozřejmě i jí eh, nad svým dítětem. Somálec 49-letou matku nejprve zmasakroval a poté se pokusil zavraždit dceru a to přes tělo již mrtvé matky. 82-letá důchodkyně Johana byla v těsné blízkosti Christiane a její malé dcery. Statečně zaútočila na vraha, aby dítě pustil. Vrah to také udělal, za to ale odvážnou Johanu taktéž zavraždil. Stefy, Christiane a Johana museli zemřít, protože politika představitelů tzv. starých stran již nechrání lidi v Německu. Merklová odmítá soustrast a nechává svého mluvčího přečíst několik nedůležitých věd z listu papíru. Výběr DFB včera večer nastoupil v 16. kole mistrovství Evropy ve fotbale proti Anglii. Ale místo prohlášení, že budou hrát s černou stuhou na památku obětí ve Würzburgu, se myšlenky na DFB točí kolem duhových karavat a klečením před zločineckým hnutím BLM, Black Lives Matters. To je línie Merklové. Žádné sympatie k německým obětem její politiky. Bylo to tak v Berlíně, když jste ji téměř museli přinutit navštívit Breitscheid, Breitscheidplatz, bylo to jako s Mirel ve Flensburgu, se Susan v Mainz, s Marí ve Freiburgu a také s Míou v Kandelu a všemi ostatními dívkami, ženami, dětmi a muži, kteří se stali oběťmi importovaného islamisticky motivovaného teroru. Tak to napsal, tak toto zveřejnil server Frajeveltnet. No a krátce po tomto krveprolití ve Würzburgu se v Německu stal další útok podobný tomu Würzburskému. Páteční útok ve Würzburgu nebyl jediným případem tohoto druhu, který se v Německu stal. Při útoku nožem v erfurtské čtvrti Wiesenhügel byli v pondělí napadeni a zraněni dva lidé. Odpoledne se policii podařilo pachatele zatknout. Po útoku, pravděpodobně nožem, na dva kolem jdoucí v Erfurtu policie údajného útočníka zatkla. Jak v pondělí odpoledne oznámila erfurtská policie, jedná se o 32-letého muže. Bylo známo, že podezřelý spáchal násilné a majetkové trestné činy a v minulosti měl, jak už se stalo v Německu tak pomalu tradicí, psychické problémy. Muž byl zatčen ve svém bytě s vláštními jednotkami úřadu státní kriminální policie. Pachatel byl v jeho bytě nalezen zraněný. Úrazy si údajně způsobil sám. Z důvodu jeho zdravotního stavu byl podezřelý převezen do nemocnice. Pozadí této skutečnosti je stále nejasné. V Erfurtské čtvrti Wiesenhügel byli v pondělí ráno kolem 6. hodiny na ulicích Muldenweg a Feabrweitweg napadeni dva muži. Oběti ve věku 45 a 68 let byly pořezány a převezeny do nemocnice k ošetření, což uvedla policie. Museli být i operováni. Podle policejní mluvčí zranění nebyla život ohrožující. Podle policie byla jedna oběť bodnuta do paže a druhá do žaludku. Po spáchání trestného činu policie uvedla, že pachatel hovořil německy, měl 20 až 30 let a měl na sobě hnědý svetr a tmavé tepláky. Má blondjaté až na červenalé kudrnaté vlasy a zjizvenou tvář. Policie po něm pátrala mimo jiné pomocí vrtulníku a sledovacího psa. Policie vyloučila souvislost s trestním činem ve Würzburgu i Politický motiv. Tak a to bylo, řekněme, z černé kroniky pro dnešek vše. Samozřejmě, pokud bychom měli přinášet zprávy pouze z černé kroniky, tak bychom nepřinášeli vůbec jiné zprávy, protože. Před pár dny se ve Wedding, v berlínské městské části Wedding střílelo, tam si mezi sebou mimo jiné vyměňovali opět svoje účty, nebo střádali svoje účty příslušníci arabských gengů, jenom v rychlosti na Müllerštráse, mimochodem je to jedna ulice ode mě, v podstatě za rohem, kde bydlím, tak na Müllerstraße e, přijelo tmavé auto, stáhli se okna a z těch dva pachatelé arabského původu začali střílet po, e, řekněme, jiných arabských spoluobčanech, kteří e, právě e, byli na chodníku a e, Došlo tam k několika zraněním, k několika úmrtím a tuším, že se hovořilo snad až o 17 zraněných. Takže, takže tady se děje stále něco, neustále a jak říkám černou kroniku bereme pouze o krajově. Tak a nyní k dalšímu tématu a tou je korona. Pediatři v Německu totiž nesouhlasí s plošným zaváděním očkování dětí. Takzvaný odborník na zdraví německé SPD Sociální Demokracie Lauterbach se zasazuje o to, aby byla dětem co nejdříve poskytnuta takzvaná ochrana proti delta variantě koronaviru. Tato iniciativa však byla předními pediatry. Naprosto odmítnuta. Přední pediatři podpořili hodnocení Stálé komise pro očkování se zkratkou Stiko v debatě o rizicích, která pro děti představuje delta varianta. Cituji: My, pediatři, se řídíme hodnocením Stálé komise pro očkování. V zásadě doporučili koronavirové očkování pouze dětem a dospívajícím ve věku od 12 do 17 let s určitými předchozími nemocemi. Uvedl předseda Německé společnosti pro dětskou a dorostovou medicínu Jörg Deutsch a sdělil to pro Rheinische Post. Podle ředitele kliniky a polikliniky pro dětskou a dorostovou medicínu na univerzitní klinice v Kolíně nad Rýnem, delta varianta nic nemění. Vždy však existuje možnost, aby rodiny společně s pediatrem dospěly k individuálnímu rozhodnutí o očkování nebo proti očkování, uvedl Deutsch. Zdravotní rizika koronavirové infekce pro děti a dospívající v současné době hodnotím jako tak nízká, že čekání na nové poznatky o očkování může být pro váhavé lidi alternativou, řekl Dötč. Míra úmrtnosti a závažnost onemocnění dětí a dospívajících po koronavirové infekci je podobně nízká jako u sezónní chřipky. Zatím neexistují žádné důkazy o tom, že by to del varianta delta nebo tato delta mutace změnila, nebo by to změnila jakákoliv jiná varianta, uvedl Deutsch. Na nikoho by proto neměl být vyvíjen nátlak, aby se nechal očkovat, ale nikoho by to nemělo na druhou stranu ani odradit. Odborník na, zdra na zdraví eh, sociálních demokratů německých Karl Lauterbach již dříve požádal styko, aby se v mnoha zemích silně, myslí se tím spolkových zemích silně rozšířila eh, delta Varianta aby přehodnotila své omezené doporučení pro koronavirové očkování dětí. Epidemiolog varoval, že infikování dětí variantou Delta je příliš riskantní. Styko dosud nevydalo obecné očkovací doporučení pro děti a dospívající od 12 let. Doporučuje očkování pouze pro děti ve věku 12 až 17 let s určitými již existujícími stavy, jako je obezita, cukrovka a chronická onemocnění plic. Takže pouze výjimky. Minulé pondělí vydala Světová zdravotnická organizace VHO doporučení, ve kterém taktéž uvádí, že by děti a dospívající neměly být očkováni proti COVID-19. Podle organizace VHO zatím není k dispozici dostatek údajů o dlouhodobých účincích očkování. Děti by zatím neměly být očkovány. Neexistuje dostatek důkazů o použití vakcín proti COVID-19 u dětí. Aby bylo možné učinit doporučení pro očkování dětí proti COVID-19. Děti a dospívající mají tendenci k mírnějšímu očkování ve srovnání s dospělými. Děti by však měly i nadále dostávat doporučené očkování. To se uvedlo v té zprávě a my jsme minulé, minulý pořad o ní hovořili. Odborník na zdraví SPD Karl Lauterbach patří k předním politickým takzvaným covidoaktivistům, kterým je dáván pro šíření hororových scénářů a vyvolávání strachu maximální mediální prostor. V České republice můžeme k Lauterbachovi přirovnat například parazitologa Jaroslava Flégra. Ten se včera na svém facebookovém profilu zmínil o tom, že byl jedním mužem napaden. Uh, takže, uh, takže uh, to tolik zatím uh, ke koronaviru a k očkování. Tak a my se tady teď dostaneme k jedné zprávě do Evropského parlamentu, protože ten prohlásil, že potrát je základní lidské právo. Ono samozřejmě, toto téma je dost citlivé a když se řekne nebo v souvislosti s tím, samozřejmě této zprávě nejde jen o potraty, ale o celou škálu dalších záležitostí. Evropský parlament schválil tzv. Matičovu zprávu. Zpráva eh, zabíjení nenarozených dětí povyšuje na běžnou zdravotní péči o ženy a tím i na základní lidské právo. Organizace na ochranu života a církev reagovaly na rozhodnutí EU naprosto zděšeně. Pro tuto zprávu uh, hlasovalo v Evropském parlamentu 378 poslanců, proti bylo 255. Krátce před letní přestávkou v Evropském parlamentu přijala většina poslanců tzv. Matičovu zprávu pojmenovanou podle poslance Predrag Freda Matiče, který zprávu předložil. Tímto rozhodnutím Evropský parlament prohlašuje, že kromě neomezené migrace je nyní potrat jako základní právo součástí oficiální doktríny Evropské unie. Zpráva podrobně vyzývá členské země, aby potraty komplexně legalizovaly a zavedly jako součást běžné zdravotní péče. Zpráva v uvozovkách lituje, že v některých zemích mohou lékaři a kliniky využívat klauzuly o svědomí, která jim umožňuje potrat neprovést, a to například z náboženských nebo jiných důvodů. Zpráva také vystupuje proti mrzačení ženských pohlavních orgánů a proti nuceným, nuceným sňatkům, což je samozřejmě v pořádku. Církev a křesťanské organizace na ochranu života reagovaly na rozhodnutí přijaté v Bruselu zděšeně. Jak může Evropa, která má křesťanské kořeny, a na prvním místě staví lidskou důstojnost, vnímat nyní potrat jako základní lidské právo. Takto závěr hlasování Evropského parlamentu komentoval generální tajemník Biskupské komise Evropské unie Manuel Barrios Prieto. Prieto je znepokojen kritikou zprávy o výhradě svědomí pro lékaře a kliniky. To by zásadně porušilo základní právo na svobodu projevu a svědomí. Evangelická církev v Německu naproti tomu mlčí. Mluvčí oznámila, že se evangelická německá církev, e, že tato církev nezveřejní stanovisko k hlasování v Bruselu. Předseda asociace lékařů pro život, profe, p, profesor Paul Kalen, a spolková předsedkyně akčního práva na život pro všechny, v němčině Akcionz Lebensrecht für Ale, Cornelia Kaminsky, vyjádřili jasná slova proti rozhodnutí Evropské unie. Kaminsky popsala nárůst potratu na základní nebo povýšení potratu na základní právo jako ostudu pro Evropu. Profesor Kalen považuje, považuje, zase za obřízku svobody svědomí navrhovanou ve zprávě za poplašný signál pro evropské lékaře. Zpráva pana Matiče si sama nárokuje lidská práva, ale sama je jedním z největších útoků na lidská práva v Evropě za poslední roky. Jean-Paul van de Valle byl citován v deníku Idea právník pracující pro lidskoprávní organizaci ADF International Aliance pro obranu svobody v Bruselu podle deníku uvedl, že rozhodnutí Bruselu nelze srovnávat s právním předpisem. Toto rozhodnutí nemá závazný účinek pro členské státy, evropské občany nebo evropské instituce. Znamená to tedy, že tato zpráva je zcela nezávazná a žádný členský stát nemá jakoukoliv povinnost se touto zprávou řídit. Tak a nyní se trošičku otřeme o téma velkého resetu, protože Německo zvažuje zavedení sociálního bodového systému kdy jedno z ministerstev spolkových vydalo právě o tom studii. Ve v takzvaném scénáři budoucnosti, obsaženém ve studii, zadané ministerstvem, spolkovým ministerstvem školství, se uvažuje o zavedení sociálního bodového systému. Kampaň předvídavost, takzvaná kampaň Kampaně For House Forauschau, která se zabývá vizemi budoucího soužití a lze si ji prohlédnout na internetu na adrese www.forauschau.de, představuje systém odměn, které jsou vypláceny za státem požadované chování v každodenním životě. Znovu zopakuji, za státem požadované chování. To znamená za to, že se lidé chovají tak, jak si to stát žádá. Body lze sbírat za určité chování v bodovém systému provozovaném státem. Například výhody nebo nevýhody by mohly vzniknout z dobrovolné práce, dárcovství orgánů nebo nízké uhlíkové stopy. V Čínské lidové republice je již v některých městech systém sociálních bodů nebo také nazývaný systém sociálních kreditů testován a nebo přímo naplno zaveden. Cílem je digitálně a centrálně zaznamenaný bodový účet, který lidem ukazuje jejich finanční, morální a politickou důvěryhodnost. Německá spolková vláda tvrdí, že prostřednictvím možného sociálního bodového systému vytváří stát pobídky pro sociální závazek jako celek, například proti změně klimatu. Zároveň jsou a byly i v minulosti znovu a znovu diskutovány negativní důsledky takové sankční společnosti, jako například v dystopické sérii Black Mirror, která je ke shlédnutí na Netflixu. Takže toto je zajímavá zpráva a samozřejmě my se o ní budeme podrobnějc bavit v pátek v dalším vysílání o velkém resetu. Tak a ještě, zde uh, máme uh, jednu zprávu a... a ta se týká opět očkování. Uh, třetí očkování totiž není kvůli delta mutaci vůbec vyloučené. Britští vědci ukazují, že třetí očkování vakcínou AstraZeneca opět zvyšuje ochranu proti COVID-19. Přesto vidí skepticky zavedení třetí dávky vakcíny AstraZeneca. Mezitím již probíhají testy s upravenou verzí této vakcíny. Třetí dávka vakcíny AstraZeneca podle vědců vytváří vysokou imunitní odpověď. To bylo výsledkem studie Oxfordské univerzity, která vakcínu vyvinula společně s britskou farmaceutickou společností. Vzhledem k tomu, že vakcína podaná ve dvou dávkách podle současných poznatků před současnými virovými variantami nebo mutacemi po delší dobu chrání, nemusí být takový posilovač vůbec nutný, říká ředitel Oxford Vaccine Group Andrew Pollard. Proto je rovněž nepřijatelné podávat třetí dávku vakcíny ve Velké Británii, zatímco v jiných zemích nejsou k dispozici žádné dávky vakcíny. Britská vláda zvažuje plány na očkovací kampaň na podzim. Tři pětiny dospělých ve Velké Británii již dostalo dvě dávky koronavirové vakcíny. Oxfordská univerzita a AstraZeneca jsou také uprostřed nových studií o účinnosti jejich modifikované vakcíny proti beta variantě koronaviru. Je důležité se připravit na změny v koronaviru a tedy být o krok napřed před pandemí, prohlásil Polár. Kolem 2250 účastníků z Velké Británie Jihoafrické republiky, Brazílie a Polska se očekávají na klinických studiích fáze 2 a 3 smírně upravenou posilovací vakcínou, tedy s tou třetí. O některých testovaných osobách se říká, že byly dvakrát očkované původní vektorovou virovou vakcínou od AstraZeneca, nebo jednou z, z mRNA vakcín, jako jsou vakcíny od BioNTech a Pfizer, zatímco u jiných se dosud očkování nepodařilo. První údaje se očekávají letos. Beta mutant byl poprvé objeven v Jižní Africe. V květnu zahájila britská vláda poprvé klinické studie účinnosti přeočkování existujícími vakcínami proti covidu. Odborníci se domnívají, že stávající vakcíny proti, vari proti variantě beta jsou méně účinné, i když nadále zajišťuje předejít závažným průběhům. Mezitím je však obzvláště znepokojivá Vysoce nakažlivá varianta delty, která byla poprvé objevena v Indii a která je v současné době na postupu v některých zemích, včetně Velké Británie. Tak, takže to byly uh, pro dnešek uh, všechny zprávy. Já jenom mohu ještě doplnit: dneska vyšly na uh, některých uh, německých mediálních serverech zprávy i například z Austrálie, tak například, tuším, že Sydney, tak ta spadla do lockdownu a povinného testování a roušek a úplně do toho kolotoče, jak jsme ho zažívali nedávno, ještě my všichni tady v Evropě. A to prosím proto, že se tam objevilo 60 pozitivně testovaných. Tak, takže vážení a milí posluchači, ode mě je to pro dnešek vše. Já se s vámi budu těšit v pátek naslyšenou u dalšího pořadu, u dalšího vysílání o velkém resetu. Včera jsem sdílel na Facebooku záznam, který živě vysílala německá politická strana AFD Alternativa pro Německo a tam se hovořilo taktéž již přímo o velkém resetu, o Great Reset, takže tady už je jasné, že se nejedná o žádnou konspirační teorii, ani o žádné, řekněme, výmysly nebo bludy, ale o tvrdou realitu a samozřejmě, že my si o tomto budeme v pátek taktéž povídat. A v pátek určitě zmíním ještě jednu zajímavou věc, protože do OSN putuje z České republiky zpráva, hodnotící zpráva, která hodnotí Agendu 2030 pro udržitelný rozvoj, respektive hodnotí Českou republiku a její pokroky. A našel jsem tam opravdu spoustu, řekněme, Kapitol, kde, uh, si, k, což, kde se nedá mluvit o autokritice, ale to je, vysloveně, to je vysloveně plivání na Českou republiku jako takovou. No, nechám to na posouzení vám, v pátek se s vámi budu těšit naslyšenou a uh, příští týden ve středu opět u dalších zpráv.